Dne 7. března jsme si připomněli 153. výročí narození Tomáše Garrigua Masaryka, jedné z významných osobností našich dějin. Starosta města magistr Pavel Rindt společně s představiteli kulturního života a členy Svazu bojovníků za svobodu zavěsili kytice k pamětní desce tohoto státníka na mostě Tomáše Garrigua Masaryka a poklonili se jeho památce. A jak nahlíží na osobnost našeho prvního prezidenta pan Holeček? Já jsem vlastně vyrůstal v době socialismu, byl jsem odchován školami s poněkud jinou výchovou než je dnešní doba a o Masarykovi jsme se vždycky učili a zmiňovalo se pouze o něm okrajově. Samozřejmě moji rodiče vyrůstali v době první republiky, takže já jsem měl informace a zprávy a knížky vlastně od nich, takže jsem o něm přece jenom něco věděl. A pro mě byl vždycky Masaryk takovým symbolem demokracie a vlastně základů české státnosti. I když se to tehdy neříkalo, že to byl první prezident a říkalo se o něm, že nechal střílet do dělníků a podobně, ale jeho knihy a vůbec i jeho dílo ukazují, jaký ten člověk ve skutečnosti byl a já jsem si vždycky Masaryka velice vážil za to, co udělal nejenom pro vlastně vznik republiky, ale co udělal vlastně i pro povznesení českého národa a české věci.